Zdarek lidičky, tak já se teď pokusím nastartovat tenhle stroj a trošku se s tím projet, než se začne upravovat, pak porovnáme, jak to jede teď, jak to pojede potom, a taky proto, že se vám to slíbil. Takže já se pokusím to natočit, což neslibuju. Takže děj se vůle Boží. Prostě nám ten volnoběh to držet nebude jako. A nevíme proč. Takže nebudeme dělat žádný šíky a pojedeme pomalinku, já zkusím na louku, ale tam se mi to nezdá, protože tráva je mokrá, takže tam se asi nehnu, tak jenom to malinko projedem, jenom abych vám udělal radost, že hrášek jezdí a prostě na to mrkněte a odebírejte, sdírejte a... Tak se mi zdá, že vám toho moc neukážu. Páč, on fakt nejede, on to jenom chrchle, houby z toho, ale nevíme proč, co se má znamenat. Ale lidi, asi vám to opravdu moc neukážu, protože prostě ono to nechce jet, ono to nechce jet. A to mi mrzí. Ale už do toho šťourat nebudu, protože veškeré věci se mi na to připravou, to už jsem říkal, takže já to asi tam nějak řešit nebudu.
Uvidíme, co ještě ukáže. Vůbec mi to nějak netočeče, ale jo, ještě teda něco zkusíme, nebo jedem do lesa. Dovolá nás, na nás nikdo nikoho, dovolá. Thank you.
Vůbec to neposlouchá to, ale vůbec. Normálně se s tím nedá vůbec jezdit. Takže na čase s tím něco udělat, co? Koukám, že mi nejede Sahara. Nechladím se. Už jede, už se chladím. Takže Sahara jede, zaplať pambu. Ale to vůbec se mu nějak nechce, člověče lidi, jako vůbec. To prostě vůbec nejde za plynem, neposlouchá to a to je hubu s tím jezdit vůbec. Dáme cigárko, necháme ho vychladit trošičku. No a vypadá to, že pojedem k domovu, protože já nebudu riskovat, že ho rozbiju. I když nebude mít technickou, ale to nevadí. Ne, nebudu riskovat, že ho rozbiju, protože fakt co to dělá ten karburátor nebo kýho šlaka, co tam je, to nevím. Nehledě na to, že jsem si vybral fakt blbej terén a na těch slikách to je teda nic moc, jako mám normálně strach, jo. Takže ne, žádný rozbíjení hráška se konat nebude, kašlu na to. Já vám jenom chtěl ukázat, že ten hrášul to teda nějak chrchle ještě pořád a že prostě se na tom ty věci začnou dělat a že běšiny už snad konečně pojedeme úplně normálně.
To byla šlupka, co? Takhle mi udělal zadek. Asi předstih, prdělí. Tak lidi, ukončím video trošku s jinou barvou. Páč, tohle to bude lepší stroj, než je tamto zelený. Potvora jedna nepojede a nepojede. No a tímto ukončíme tohle video. Já jenom jsem vám chtěl předložit to, co jsem vám slíbil. Takže aspoň takhle trošičku jsem ho projel. A pak už teda začnou nějaký ty úpravy na tom hráškovi. Sice to bude těžký, páč, pojedu na dovolenou. Takže je do dovolený asi těžko. A po dovolené to bude zase hektický, takže úplně na doraz. Já to vidím přesně, že den před Běšinama se ještě budeme vrtat ve všem, jako vždy. Takže držte palce, odebírat, sdílet a díky moc, že na mě koukáte.